Nesvíť by si tak do očí téma konec cesty. Jo, už jsme na konci cesty. Tak pojď, nalož, kámo. OK, takže je to konec té naší předlouhé cesty. Já nevím, co na to říct, prostě konec cesty. Pojedeme přes všechny ty Westside vesnice, už si to užijem, prostě budeme čumět z okna, budeme všichni koktat jak čert, budeme mít vyholenou už celý mozku, budeme místo mít mozku tu vyholenou kostku, budeme prostě mít úplně nic. Já už nevím, co říkat, budu prostě asi píchat. Teď pojedem kolem chrudi, mi tu prdel znáš a nějaký serky do ní dáš. Pak pojedem kolem tu někud a kolem Mětic. Mětice, to jsou tady rodná vesnice, tady toho buzíka. Mětice, tady není město, ale je to vesnice, když přijedeš k nám, zavoní ti kytice, trávy, hulení, to nás vždycky kurva baví. Jo, že ty jsi tady naložil velmi pěkným stylem. Ale to bylo však omylem, si Mikulovický panic, co však stojí za nic. Moje kule z přední půle, taky hrajou tu nám tu samé staré pecky, tak mi z toho oliš levé cecky. Jo, dej to tady Pípovi, ten tě trošku zaučí a pak taky pomočí. Moje řeč, kámo. Westside. Na naší cestu jsem si vzal novou čepici, zabiju jepici a budu tady v piči, protože teď nabalím palici a ubalím tuhle hnusnou opici, cítím se jak po opici noční, když mám ranní moč donést doktorovi, to strašně bolí, máš rozdýšku, abych prostě nenarvu, abych se trefil, nachčiju si na ruku a jsem jak debil, protože mám tak velkou kládu, že ji nemůžu udržet ve dvou rukách, je jak dětská ruka s jablkem. Teraz 2 jablky, prostě co si dáváš ke snídani, akorát že Golden Touch by DJ Witch 24. listopadu 2008, poli prdel kosům, a to říkám já, vole. Ale tamhle táda se směje, jak jeho záda a máma plátí z rána tátu. Jo, tady nějaký malej, nevím jak se jmenuje, ale po této cestě s náma taky putuje. A protože mi tak hnusně, když se asi poblije, koukám na něj, už je to venku, už se zeblil, ten posranej malej tlustej debil. Je to jak koubič, taky taková bečka, sádla, másla, dávám, tady poslední minuta, takže předám. A to je tvoje tečka. Protože tečka, bečka, klečka, mečka, myčka. Smažka. Takže tady ta mětická smažka mě nazvala Mikulovickým panic, co je na nic. Teď jsme minuli pěkně Mikulky, takže mi z toho popinkej ty moje krásné kulky. Takže ty na mě budeš... Poslední minuta beatu, já jsem to asi pěkně... Jo, Pípa mě potom naloží beatbox, abych mohl jet na prázdno, ale to pojede už koubič, ta známá bič, ta co mi ho v Mikulkách pěkně popinká, abych nebyl panic, co je na nic, takže ti hodím mrtku na líc, aby ti bylo skvěle a zase bych otáčel to pondělí do neděle. Chlap se jak zajíc a jsem mladý panic, ale chci už tě opíchat, úplně být sám. A teďka Pípa naloží beat, aby mohl se z toho tady ten buzerán z Mětic zblít. Naloží beat. Jedem z Brna, už jsme skoro doma, cesta byla dlouhá, pták mi z nohavice čouhá. Čouhá mi však žalud, je to jenom přelud. Semenem tě nahodím, jak vápnem tě obhodím. Celý budeš bílý a plný síly. A v tuhle chvíli ti ukážu, že do mě kvílí. A teď si popustat celou ruku kvůli mým beatům a už se to do koubiče. Teď je celý od mých myček, sriček, sraček. Ale serem na to, give me that beat a pojedem zase. Mikulovice, děsná prdel, Bad SMC. Yes, Mikulovice, Mětice a hlavně Rybitví. Tam všichni ty MC zpěkně zabili. Jo, všichni tam Rybitví. Tam to vůbec není špatný, jo. Rybitví, tam se ve hromadném šmelí, co vidíš, to je tvoje a máš to v prdeli, protože vidíš kolo, Nike nebo ne, to je jedno, prostě ho bereš, ať je to Mike nebo ne. A prostě co ti povím,
vidíš nějakou panu opuštěnou na ulici, vezmeš si ji taky s sebou do baťohu, nebo si ji dáš pod knír, to je úplně jedno. To bys byl jak Johnny. Jo, a od toho nosím čepici, abych tam měl hodně věcí schovaných, co neukradnu, nebo najdu, jak se říká. Ale víš jak, teď ti tady naložím a teďka zrovna po čepici mobil novej, který mi teďka spad, ale už tam zase je, vidíš, a už zase ne. To jsou moje kouzla, vidíš, teď se tady hážu s beatem jako Vojta, který tak smutně kouká. A já mu naložím, protože tak už nekouká. Teď se radši otočil, aby se naložil, obložil jako syreček olomoucký. A teďka jsme byli v Brně, kde to smrdí krutě, tvrdě, má Růža postavenýho dika. Je to pak jako Vladyka, to už tady dneska jednou pachrát řekl, ale Koubič furt má to jeho new éru, která moc new není, protože má asi půl roku, takže už je to taková obstarožní. Jeho Vercajk má velikost 15 cm, ale kecá má 28. Ale Koubič má tu jeho černou new éru, která radí k tomu jemu černému péru. Koukáte pěkně. Návole, zeb. Zajepít. Oh yeah. Koubič, vole. Oh yeah. On jak z profilu vždycky buzera. Jo, no, vole. Oh yeah. Zelené světlo na nás tady svítí. Oh, yeah. Jsem prase, takže se dnes nebudu mít. Oh yeah. Zvolil bych pěknou bábinu houbu, ta si ale s nima meje záda jako tady táda. Je to bolševik, komunista v jednom. Je to jako ice cafe, to máš taky dva v jednom. Tam máš cukr, kafe a pípový kule. Je tam toho celá jedna půle. Růža tady dopil naší kofolu, že se nestydíš ty šašku, podám ti tašku, neříkej mi Vašku. Stojíš mi na tkaničce, uhni nebo tě kopnu. Já tě ale nekopnu, páč jsem kámoš, ale biču bych kopnul, protože je hnusnej. Zubu, vole. A tady ten špek má za uchem hned a pípa zase obšťastňuje si své kule. Jeho honosný dyk už čouhá mu z půle. Se podrbat. Teď jsem se právě podrboval na žaludu, je to žalud z dubu, ale je dlouhý 38 v klidu, proto ti říkám, zůstaň radši v lihu. Jo, nakal se hodně, protože tady zůstaneme schodně dlouho, tady ještě bude trvat cesta. Bohužel jsme z města a ne z vesnice, proto lížíme všechny píče a klíme ráno slepice. A dojíme kravky, matky, podpatky, za prachy, dětky, zvratky, svratky, matky, tačky, všechno dohromady. Matonka, ponorka, holka, Růža, to všechno je on, holka, matonka, všechno to je Růža, který prostě kurva Růža, to se nic nerýmuje. Tak to nechodí. A Kubič nám ukázal svůj chlupatou řiď, já či bych to neměl dělat, protože jsem se blít. Jo, teď tady nakládáme, už ani nevím co, můj chobot už visí, musím se podrbat. Růža nalož. Nož, vole. Počkej, give me that beat. Kouknu se, kolik to má ještě. West Side Connection. Má to už jenom 15 sekund, takže zajebu úplně nejvíc nakonec. Takže tohle byl Pípa, tohle je Koubič a já jsem ten největší trapák, co tady je. to je chlapa. A všichni pojďme West Side, nigga. Cesta Brno Pardubice. Tak to je díra v republice, kterou najdeš u nás doma. Jako slepice. A matka na líce. A na pánvi máme nové řízky. A už budeme skoro u hřiště, takže to stopni, nebo mi bude blbě ty jedno strniště, ty píče nevyjebaná. Už to stopni, vole. Skapal.